Keď sme už pri tých mužoch a ženách, vy ste si priniesli, teraz neviem, pozrieme sa na obrázok. Toto prosím nahoře, teď by ste mali vidieť červené znamínko. Uh-huh. To je mozek mladého muže. To je pohled ze zhora, to je pohled ze starany. Metoda, kterou to bylo děláno, se říká difuzní magnetická rezonance a vlastně umožňuje zjistit dráhy nervových výběžků, jak jsou uspořádány u muže. Tady vidíte, že máme tady pravou a levou hemisféru a že vlastně většina těch drah probíhá předo-zadně. Ano? A žena dole je tak nějak vpředu. A žena dole, vidíte, tady je to oranžově znázorněno, má velmi dobře propojený právě přes takzvané kalózní těleso, to je taková spojovací místo, má propojeno vlastně pravou levě. A to vám dává tu výhodu toho multitaskingu. To znamená, že od vás můžeme a měli bychom chtít současně celou řadu věcí. Mm-hmm. Hlídat děti, volat příteli, volat nepříteli, tedy milenci, vařit a přitom ještě třeba pes tam mm-hmm. obtěžuje a případně nějaké dítě. To všecko vy zvládnete. Mm-hmm. To je obdivuhodné. Typický ženský mozek, a ne všechny mozky jsou typicky ženské, máme asi 20% žen, které mají spíš ten mozek mužského typu a dá se to dokonce otestovat. Tak to je obdivuhodné, co jako zvládnete. Nám to myslí víceméně jaksi jenom občas a předozadně. Aha. A to je zaujímavé, že hlavně muži jsou v politike, vo vedení krajín, taky polovypnutý. Vlastně. No vidíte. Tak je, no. To přišlo. Ano. Čo majú muži lepšie v tom mozgu ako ženy? Aby tak smutní neodišli domov. Už to mám, už to. My můžeme dělat jenom jednu věc pořádně, ano? Jestli znáte Simpsonovi, takový ten seriál americké rodiny, tak tam Marge, ta maminka, může dělat všechno právě, že stará se o děti a poslouchat, jak Lisa hraje na saxofon, jak Bart zlobí, to je všechno jde báječně. Ale když Homer řídí auto a chce si u toho zaspívat, tak se nabourá. Ale on je zase špecifický prípad, zase nedávajme ho umrať. Ja som totiž v jednej časti videla aj záber do jeho hlavy a tam bola taká opička a hrala na čineli. Takže to je... Ale zase je pravda, že teda muži sa lepšie orientujú, muži lepšie parkujú. Je pravda. To treba povedať. Ano. A my zase lepšie hľadáme predmety. Na malém prostranství, když ja hľadám třeba ve svém stole ponožky, tak manželka přijde a najde mi, co potřebují. Nebo se dívám na řadu knížek v knihovně a říkám, prosím tě, Emilko, kde je ta knížka o těch mořských houbách? A říká, když na ní koukáš. Uh-huh. Já na ní skutečně koukám, ale nevidím. Tomu se říká psychická slepota. Uh-huh. Psychickou slepotou prakticky trpí každý muž, ale ne... Ale ne pořád, během celého dne. Náš mozek je teda ještě... Potom jde okolo kolegyně a už zrazu... Psychice. Pak jde kolem kolega a jde to dobře. Kolegyně. Já skutečně náš mozek pracuje rytmicky mnohem intenzivněji, to znamená, máme světlé chvilky, trvá to 15-20 minut. Pracujete o mužoch? O mužoch. Asi 15, v ktorom čase to je cez den, aby jsme věděli... Podle toho, jak brzo stáváte, že jo? Stáváte brzo ráno, tak to odezní velmi rychle. Mm-hmm. Když se probudíte kolem 12, což asi se probouzíte, ne? Tak ne. Skutečně, teda, když zjistíte, že jsme ve fázi, kdy prostě sedíme a teď vypadáme, že přemýšlíme, ale neděláme vůbec nic. Když jdete za mužem a chcete s ním probrat důležitou věc, nová polička, druhý dítě, něco důležitého, ano? To jste pěkně přirovnali, no? Zaklepte, upoutejte jeho pozornost. Muž bohužel třeba něco čte a už je i to vyrušení během četby nebo poslouchá něco. A když manželka přijde bez varování, Tak to velmi stěžuje komunikaci. Mm-hmm. A ještě jedna velmi dobrá rada, asi tady říkám známé věci. Nenabízejme my muži hned nějaké řešení. Mm-hmm. To ženy už dávno vědí. Oni mají své řešení zcela jasné. My
toho využívejme. A vy ženy si dejte pozor na to, aby jsme nebyli osloveni nepřímou otázkou. Nepřímá otázka je třeba tohle. Miláčku, umíš vyměnit žárovku? No, který muž neumí vyměnit žárovku, mm-hmm. vidíte? A ona to ještě dorazí, říká, no tady jsou mění žárovky bezvadně, že jo? Tak... No, tak to by nahoře. Vy byste nám měli říct, podívej se, Karle, jsou 3 hodiny, na záchodě nesvítí žárovka, v 5 hodin se stmívá. My si to zařadíme do časového plánu. Mm-hmm. Přečteme si třeba noviny, že jo, poslechneme si zprávy, jak dneska dopad ten fotbal, ani nevíme, já teda. A až tohle všechno budeme mít za sebou, nebo i to už jsme měli v tom seznamu, tak potom vyměníme tu žárovku, ale přesně včas. Ženy dělají jednu chybu, že chtějí, abychom hned udělali to, co ona si představuje. Mm-hmm. Alebo aspoň do pol roka, no, to je to, že...